Naše rodinná firma začala v roce 1907, kdy děda získal výuční list, který mám tady, a provozoval své řemeslo v Husové ulici. Dneska pokračujeme v Betlémské ulici, kam se přestěhoval otec v roce 1963. Já jsem po něm převzal práci po otci, takže už jsem pod jménem Brugger třetí generace, která se zabývá rámováním obrazů. V současné době se mnou pracuje i moje dcera, která doufejme, že to jednou převezme a budeme pokračovat dál. Jak jsem vždycky říkával, začali jsme ve století 19., byli jsme ve století 20. a pokračujeme dále. Ze zákazníků, kteří k nám chodili, tady mám snad jedno z nejzajímavějších, je účet pro pana Jana Zrzavého, který rámoval u dědy. K němu chodil taktéž třeba i pan Josef Lada. Z dalších tady je hudebník Petr Habka a chodil k nám i velmi známý pan Karel Gott, který u nás rámoval celou dobu. A ze současných autorů, kterým rámujeme, těch už moc není, je to pan Kristián Kodet a děláme, jako pracujeme pro aukční síně i pro běžné občany. Rámujeme fotografie, plakáty, taktéž oleje, máme i paspartování. Takže náš záběr je široký, od širokých klasických rámů až po úzké rámky v přírodním dřevu, aspartování, akryly, muzeální skla, asparty podle přání, takže jako není problém zákazníkům v zásadě vyhovět v čemkoliv, protože naše práce je vysloveně rukodělná. Tomu odpovídají i dodací lhůty. U nás není možné získat rámeček do druhého dne, protože vše má své technologické postupy. V čímž jsou někdy, když přijdou zákazníci a přejí si udělat rámeček do druhého dne, tak to bohužel u nás nejde, takže občas je problémem dodací lhůta, ale jinak to prostě nejde udělat. Ale jako zarámujeme, přivítáme každého, ať je to privát, ať jsou to začínající malíři, grafici, není problém.